Pojďte, pojďte. Jdeme do toho, ať je půl hotovo, zkouška mé grafiky, jeden. Dolu, šmejdi, dolu. Já jsem ho chtěl zatknout, chápeš tohle, balíček. Ať už jsou tady, bez nálady. Tak. Taková malá zkouška, prudrahouška. Ha, tady je lehne. Jedem. Stále jich 60. A 1200. 1287720 a nahrávám přes Showplay. Tak. Kde máš kontakt? Tak. Kde kontakt? Do hlavičky hezky. Jdem. It's. Vidíme, jestli to zvládnu, ale spíš asi ne. Individuální aktualizace nebo tohle nemám. Ne, nahrávám, zkouším grafiku. Zlato. Tady by mohl být taky někde balík, ne? Není. Dobrá, dobrá. Unboxing dodělám, až to půjde. Mám to nahraný sice, ale nemám to zpracovaný, takže... Lehni! Tak. Víte co? Mám vás plný zuby. Lehni! Kam jdeš? Kam jdeš? Dolů, dolů, kámo, dolů. V metku. Haha, dva jednou ranou. Super. Kde pak seš? Ty do mě budeš... No, já bych měl odsaď vypadnout teda. Asi. Co je? Kde mě to hituješ? No. Shit, shit, vole. Jo, vás tady je. Trošku to tady boostnem. Dolů! No a to by bylo všechno, já vám víc neukazovat nebudu.